Dobrý den. Uděláme tady krátkou ukázku, kde si projdeme grafické rozhraní. Já vám ukážu jedno demo. Jedná se o anonymizovaná data, ale o data, která jsou v reálném času. Je to nějaká reálná síť providera menšího až středně velkého. A je to jenom část těch dat. Je to nějaký náhodně vybraný sample. Anonymizovaný je tak, že tady místo IP adres jsou nějaké hashe. Představte si tady tím pádem třeba vaše interní IP rozsahy, nějaké desítkové IP adresy, IPv6, tady může být cokoliv. Tady jsou hashe právě z důvodu té anonymizace. V tom grafickém rozhraní, ze kterého spravujete ty resolvery, tak zároveň vyhodnocujete to, co se na té vaší síti děje. Jestli tam je nějaký problémový uživatel, jestli je nějaký infikovaný. Zároveň se díváte, jestli a které z těch dotazů byly případně zablokovány. Pokud vám někdo volá, tak si to všechno můžete tady v kontextem vyhledat, podívat se na konkrétní adresu, podívat se na konkrétní doménu a ověřit si, co se s tou doménou dělo. V těch hrozbách, což je to ta část menu, ve které se právě aktuálně nacházíme, tak je zhrnuto, k čemu došlo, kdo byl zablokován, případně že teda byla nějaká podezřelá komunikace, a já se tady budu chtít soustředit na pár konkrétních věcí. Jdu si až dolů, tady jsou ještě ty konkrétní incidenty s jejich IP adresami, tedy anonymizovanými v tomto případě, konkrétní domény, které byly použity pro ten překlad, a co to označuje za hrozbu. Je tady více různých hrozeb, jsou tady nějaké phishingové, malwareové hrozby, tady třeba CNC, což je zkrátka od Command and Control, kdy teda ten klient se pokouší kontaktovat nějaké řídící centrum botnetu. To je jeden za nás jakoby z těch nejzajímavějších incidentů, protože z něho jde usoudit, že ten klient je infikovaný už nějakým aktivním malwarem, že já si tu třídu CNC vyfiltruji z toho provozu. A tady za posledních 10 dnů vidím, každý ten sloupec je jedna hodina, vidím nějaké počty blokací. Ve zdrojových IP adresách vidím, že je tady nějaká, která má těch blokací opravdu hodně, přes 16 000, takže si ji vyfiltruji a podívám se, že je to vlastně takový stálý počet dotazů za hodinu. Když si jdu dolů, podívám se na ty konkrétní incidenty, tak je to hodnotvárné, je to stále jedna doména, na kterou se snaží ten malware urputně domlátit. Je to nějaká ruská doména, podle té, myšleno teda ruská, podle .ru, a zároveň je v Rusku i hostovaná, protože ta IP adresa, na kterou to míří, je z nějakého ruského IP rozsahu. Vidíte, že ten stroj běží 24x7, že ani na noc se nevypíná, takže se dá očekávat, že to bude možná nějaký malý server někde zavřený, může to být i nějaký aktivní prvek, může to být plno věcí, prostě něco, co nikdo nikdy nevypíná. Já si odfiltruju tady tento konkrétní stroj pryč, podíváme se ještě na nějaký. Můžeme se podívat tady na tu druhou nejaktivnější IP adresu, která má nějakých 7000 dotazů. Necháme se překvapit, co to bude. Takže zase je to opakující se IP adresa Vladabindy jako nějaký malware botnet. A já mám pocit, že tady v té síti, pokud si dobře pamatuju, je tady ještě takový pěkný malware s označením Neckers, to je on, tady je to označení. On se chová jinak, on se chová trochu zvláštně v tom smyslu, že nekontaktuje jednu konkrétní doménu, protože takový případ by byl poměrně jednoduchý na zavření toho botnetu, na zablokování, tak on si ty domény prostě každý den vygeneruje trochu odlišné. A ten útočník, ten majitel toho botnetu si vždycky nějakou z těch domén koupí, aby byl schopen ho ovládat. Všechny tady ty dotazy na ten Neckers byly zablokovány, můžete podívat. To znamená, že on si nepřevezme podklady k tomu, co má dělat. A zrovna Neckers je vyhlášený spam botnet, to znamená, pokud by ty podklady dostal, tak by velmi pravděpodobně poměrně výrazně spamoval do světa, posílal ohromné množství dotazů. Ještě tady jedna poznámka. Přesnost tady v tomto sloupci určuje, jak moc my jsme si jistí, že
je vhodné tuto doménu blokovat. My vyhodnocujeme každou doménu zvlášť, vstupuje do toho hrozně moc faktorů a naším cílem je samozřejmě minimalizovat na vaší straně nějaký počty false positives, tak aby se neblokovali reálný uživatelský provoz, ale pouze to, co je spojeno s malwarem a s hrozbami, to, co vlastně uživatel vůbec nepotřebuje a vůbec nepozná, že se něco takového stalo. Takže v těch hrozbách, co bylo, tak absolutní většinu z toho o tom uživatelé vůbec neví, děje se to někde na pozadí v jejich počítači a nemají tušení, že tam nějaký takovýhle problém mají. Teď jsem se přepnul do DNS provozu. V DNS provozu je kompletní záznam, je tam určitá deduplikace, ale je tam vlastně kompletní záznam toho, co se dělo v té vaší síti a slouží to hlavně k detekci nějakých anomálí a problémového chování. Já vám zkusím ukázat pár věcí, co všechno se dá z toho vyčíst a na co všechno se dá i potom případně nastavit nějaké alerty, reporty nebo s čím se dá pracovat API. Tak, já si tady vyfiltruju, je to úplně jednoduchý postup, nebo úplně jednoduchá myšlenka, podíváme se, kdo všechno se snaží posílat e-maily. Takže vezmu si MX dotazy z té mé sítě, podívám se na ty IP adresy, které poslali nejvíc MX dotazů a vezmu si tu nejaktivnější. Za posledních 10 dnů tahle ta IP adresa poslala přes 112 000 MX dotazů, což není špatný výkon na to, že by to měl být třeba nějaký domácí uživatel, by to byl asi hodně pilný e-mailer, někdo, kdo zároveň teda posílá ty e-maily na velmi zvláštní domény. No, když tady projdeme, jsou tady holandské domény, německé, britské, je to prostě hrozná změť. Zároveň jako ten člověk, co posílá ty maily, tak nespí, protože to posílá 24x7, posílá to i v noci a posílá to jakoby s různou frekvencí, takže tady několik dnů posílá, se zeptá na nějakých 200 domén za hodinu, tady kolem 300, 400 a najednou 1000 za hodinu. Takže tady to vypadá, že ten infikovaný počítač vždycky dostane nějakou dávku, kterou má odpravit a rozeslat do světa. A ještě je tady velmi pěkný ukazatel toho, že se jedná o pravděpodobně o spam, že většina těch domén, na které on se ptá, když se podíváte na tu sumarizaci odpovědí, tak vlastně neexistuje nebo skončí nějakou chybou překladu, protože třeba ty autoritativní servery už dneska nejsou dostupné, neexistují. Takže je poměrně jasné, že tady někdo zkouší velké množství i třeba neexistujících domén. Takže tady bez problémů tuhletu IP adresu v tomto případě anonymizovanou můžeme označit za spamera, můžeme bez problémů třeba zablokovat na té síti, tak aby neposílala ten spam do světa a neblacklistovala nám ty IP adresy. Já se podívám ještě na jeden, dva případy toho, jak se dá pracovat s tím DNS provozem. Tak, my v tom DNS provozu označujeme každý ten dotaz zvlášť naší neuronovou sítí, která má za úkol rozpoznat ty domény, které jsou nějakým způsobem nestandardně sformátované. Vypadají jako nějaká náhodná posloupnost písmen, číslic. No a když si tady filtruju, teď jsem si odfiltroval jenom ty domény, které byly označeny jako podezřelé, jako s tím příznakem DGA, tedy Domain Generation Algorithm, tak ten profil toho provozu se výrazně změní. Najednou tady jsou nějaké špičky toho provozu a v těch IP adresách vyvstaly nějaké konkrétní, tak já si tady vyfiltruju zase tu nejaktivnější, to bývá nejčastěji a nejzajímavější. A vidím, že dlouho nic a najednou 60 000 dotazů za hodinu. Obrovské množství. Všechny byly označeny jako ty DGA. A když si sjedu dolů a podívám se, na které domény se ten stroj dotazuje, tak můžete vidět, že se jedná o nějaké domény, které mají top level doménu hosting, Black Friday, feedback. A to se tady opakuje hosting, feedback, Black Friday. A ty domény jsou formátované tak zvláštně, je to vlastně kombinace nějakých hexadecimálních číslic. Což
vlastně vždycky. My jsme už ověřovali, co to je za malware. Pravděpodobně se jedná o nějaký CoinMiner, který tady tímhletím způsobem se snaží asi hledat svoje řídící servery a dělá to opravdu agresivně. Těch dotazů je strašně moc. Tady máme třeba infikovaný stroj, který určitě by stál za vyčištění. Když ten filtr znebuju a dám tu IP adresu pryč, tak tady ještě minimálně několik takových strojů v té síti bude. Možná to je ten stejný, který se stěhuje třeba po jiných IP adresách, to je taky možnost, to je těžko pro nás rozlišit. A vidíte, že tady je ten profil úplně identický, ale když si vybereme nějakou IP adresu, která má méně dotazů, ne všechny ty botnety se chovají takhle agresivně, které jsou opatrnější, tak já tady vyberu, jsem klikl dvakrát, tak já tady vyberu jednu konkrétní a můžeme se podívat na nějaký profil, je to kombinace nějakých US domén, info, US, com a tak dále, je tam prostě jako velký zmatek, ten formát těch dotazů je trochu odlišný oproti tomu, co jsme viděli předtím. Každopádně ta IP adresa se dá opět bez problémů považovat za infikovanou. Tak, v DNS provozu poslední věc, kterou bych tady chtěl zmínit. Pokud řešíte nějaký problém, tak řekněme, že vám volá uživatel, že se snaží připojit na nějakou konkrétní doménu. Já jsem si vzal jednu konkrétní, o které vím, že má problémy, nebo že je schválně nakonfigurovaná, takže má špatné DNS k podpisy. Takže vám volá zákazník, který říká, nemůžu se připojit na tuto doménu, není to nějaký problém u vás, vy to potřebujete zjistit. Takže první, co můžete udělat, že si tu doménu tady vyfiltrujete v tom DNS provozu, podíváte se, kdo se k té doméně připojoval, jestli to vůbec byl ten zákazník, jestli třeba vůbec používá vaše DNS, jestli třeba nejde někudy jinudy. Takže tady vidíme, dobře, asi používá ty DNS a zároveň si tady na úrovni té domény můžu zavolat na pomoc jeden z těch nástrojů, ten DNSWiz, který jsem zmiňoval, přes to kontextové menu si ho otevřu a nechám ho zanalyzovat tu doménu a podívám se, jak to s tou doménou vypadá. A tady vidím nalevo hromadu errorů, hromadu červených hlášek, co je za problémy. Je tady pěkně rozepsáno až od té rootovské zóny přes CZ zónu až na tu zónu té konkrétní domény, co tam je za problémy. Jsou tam rozepsané ty konkrétní domény a jejich popis. Je to samozřejmě trochu jakoby, technický nástroj, takže je potřeba se malinko orientovat v těch zkratkách, ale existuje taková jednoduchá pomůcka. Pokud tady jsou erory, tak velmi pravděpodobně ta doména má problém s překladem a tím pádem se nebude dařit ji přeložit. Takže ta integrace vám jednoduše může pomoci zjistit, jestli ta doména je v pořádku nebo není, jestli ti uživatelé se na ní dostanou. Teď jsem se přepl do menu resolverů. V resolverech vy spravujete všechno to svoje zařízení, ať už máte jeden resolver, nebo jich máte 10 nebo 20, to je úplně jedno. Tak tady je, odkud spravujete a případně instalujete. Já vám ukážu, jak se vytváří nový resolver, jak se instaluje. Máme tady nějaké tři, jeden je vypnutý, takže nekomunikuje s tím centrálním managementem, je nedostupný. Jsou tady dva, jeden čeká na aktualizaci, jeden je zcela v pořádku a normálně běžící. Takže já když se podívám tady na tenhle ten normálně běžící, to u nás v labu, že ho berte s rezervou, ale i tak, protože běží v labu a furt se mě někdo hrabe, tak má 100% dostupnost za posledních 10 dnů na CPU. Prakticky nulový vytížení, tady je nějaká statistika paměti disku. A budeme tyhle statistiky rozšiřovat i o statistiky latence. Takže chceme vám dát informaci o tom, jaká je latence na tom resolveru průměrná, jestli třeba přes den nějak nevzrůstá, jestli na to třeba nemá dopad CPUčko a tak dále, tak abyste věděli, jakou službu vlastně uživatelům poskytujete. No, v těch resolverech kromě toho, že tady teda můžete spravovat a dohledovat, tak tady můžete vytvářet
nový, že já si tady vytvořím Resolver webinar, vytvořím ho, dozvím se, kam ho můžu nainstalovat, takže stačí nějaký čistý Linuxový server, kopírujete si ten příkaz, vložíte ho tam, můžete se na něho případně podívat, abyste se přesvědčili, co se tam vlastně děje s tím strojem, nejsou to žádné zásadní věci. A tady je nějaký unikátní kód, který se použije na instalaci toho resolveru, na základě kterého on bude spojen s tím vaším účtem. Já ten resolver teď po sobě smažu, ať nám tady nepřekáží, ale jinak takhle ta instalace probíhá v podstatě 5 minut. Co se týká ještě zbytků, ukážu vám v rychlosti možnosti konfigurace. V bezpečnostních politikách, já jsem zmiňoval tu přesnost těch hrozeb, u těch nebezpečných domén, tak s tou se tady přesně pracuje. Takhle nějak vypadá výchozí nastavení, že blokujeme všechno, co má skóre vyšší než 80 a auditujeme všechno, co má skóre vyšší než 50. Ten audit slouží hlavně k tomu, abyste mohli případně si to nastavení odladit, abyste viděli, že tady jsou nějaké auditované domény, které by ještě stály za blokaci, takže si případně tu blokaci přenastavíte pro tu vlastní síť, tak aby se blokovalo všechno, co vám tam nějak vadí. Kromě těch bezpečnostních nastavení jsou tady i dispozici seznamy blokovaných domén, které vychází z právního rámce daného státu. U nás musíme blokovat to, co zveřejňuje Ministerstvo financí České republiky, takže tady si můžete vybrat ten blacklist MFČR na Slovensku, blacklist slovenský, v Bulharsku mají podobný zákon a musí blokovat nelegální hazard, takže to je tady možné si přímo vybrat. My se potom staráme o ty blacklisty za vás a udržujeme jejich aktuálnost, abyste byli v pořádku vůči tím zákonům. Můžete si vybrat konkrétní typy hrozeb, to se většinou neděje, ale dají se případně vybrat to, co má být blokováno a můžete si vytvářet vlastní whitelisty, blacklisty tak, abyste případně vymuli některé domény z blokací, pokud pro vás nepředstavují hrozbu nebo chcete na ně pustit konkrétní uživatele. Těch bezpečnostních politik můžete mít vícero a ty bezpečnostní politiky potom u resolveru přiřazujete nějakým konkrétním síťovým rozsahům, takže vy si tady vytvoříte více síťových rozsahů a dáte jim různé politiky, tak aby se to k tomu síťovému rozsahu vždy chovalo nějakým specifickým způsobem. Třeba nechcete uživatele z nějakého síťového rozsahu, třeba nechcete blokovat. Tak tady odsud, tady z tohohle rozhraní je možné provádět i aktualizace, když nějaké vydáme, případně se vracet k předešlé verzi. Takže pokud uděláte update, vám to nevyhovuje, děje se tam něco špatně, máte pocit, že to nefunguje správně, tak se můžete vrátit okamžitě na předešlou verzi. Ty aktualizace jsou bezvýpadkové, takže ta aktualizace nemá dopad na uživatelský provoz. Všechno se stane, všechno se tam děje tak, aby byl zpracován veškerý ten DNS provoz bez jediného výpadku. Funguje to vlastně tím způsobem, že chvilku ten starý a ten nový resolver běží zároveň a jakmile ten nový naběhne plně, tak ten starý ukončíme. Tak a na závěr tady toho dema ještě zmíním alerting. Je možné na určité akce si nechat zaslat alert. Ten alert může být poslán na e-mail, může odejít na nějaký komunikátor, třeba na Slack. Syslogem může odejít, nebo to může jít přes API na nějaký webhook. A ty konkrétní akce, kterým potom dochází, tak můžete si poslat třeba zprávu při každé blokaci, to je spíš na nějaký syslog do nějakého log managementu, nebo na nějaké anomálie, na nějaké spajky v provozu, výpadek resolveru, jsou ty věci, o kterých se chcete pravděpodobně dozvědět, podezření na nějakého spamera a tak dále, tak to může skončit u vás někde v nějakém systému, který s tím potom bude dál pracovat. Případně ještě nastavení týdenního reportu, respektive týdenního, měsíčního, dvou týdenního, jak vám to vyhovuje, který si můžete zapnout, vypnout, říct si v jakém jazyce a nechat si ho zasílat na seznam IP adres, který za vás udělá takovou sumarizaci toho, co se v té síti dělo a na co bylo případně vhodné se zaměřit. Tak. Takže
Za mě tady z tohohle téma asi téměř vše, ještě tady ukážu dva takové docela hodné použitelné odkazy. Jeden je k nám do dokumentace na doméně docs.whalebone.io. Můžete pod lokálním resolverem najít požadavky hardwareové na instalaci resolveru a případně na nějaké síťové požadavky. Takže tady si to můžete překontrolovat, podívat se na to, co by to znamenalo, ten resolver provozovat. A případně dokumentace API shrnuje, co všechno přes API od nás je možné číst, přebírat, filtrovat. To API má hromadu filtrů na to, co vám nabídne. A ještě vyjedu nahoru, domovám, tadyhle vyjezdím nahoru dolů. Je možné tam číst hrozby, je možné tam číst sumarizace toho DNS provozu, problémy s DNS sekem a případně třeba číst metriky toho resolveru, včetně od té nové verze i těch latencí, abyste viděli, jak rychle ten resolver zvládá odpovídat, zda je všechno v pořádku. Zda většina těch odpovědí spadne třeba do té jedné milisekundy nebo do těch 10 milisekund, zda je všechno dostatečně rychlé. Takže to je za mě z té technické ukázky asi vše, pokud nějaká otázka nepřibyla. A další otázka je na blokovaný provoz, jestli je směrován do single. Je to tak? Taky za otázku děkuju. Já jsem tuhle tu část trochu přeskočil. V podstatě blokace u nás znamená, že přesně, že vrátíme tomu klientovi IP adresu nějakou podvrženou, která může směřovat buď na tu cloudovou blokační stránku, která v defaultu se přizpůsobuje jazyku browseru a operačního systému toho uživatele. Já mám všechno v angličtině, takže to mám anglicky. České browsery, české operační systémy budou mít česky. Tam máme aktuálně lokalizaci na slovenštiny, takže to je možný využít. A vy tam samozřejmě nechcete mít, nebo nevím, jestli samozřejmě, ale pravděpodobně tam nechcete mít logo Whalebone, takže tady si nahrajete vlastní logo, dáte tam vlastní kontaktní informace, které potom budou obsaženy v té stránce. A my poznáme, že ten klient jde od vás na základě zdrojové sítě. Že vy si tady vyplníte veřejné sítě, ve kterých řeknete, tohle to jsou moje veřejné sítě a chci, aby ta blokační stránka obsahovala tu moji customizaci, to moje logo. Takže to jsou aktuální možnosti. Případně máme pár zákazníků, co si chtělo nasměrovat ten provoz k sobě na nějaký webový server, takže je možný změnit i tu IP adresu, kam ty zablokované uživatele máme vlastně odesílat, kam je máme přesměrovávat. Lze vytvořit vlastní blacklist IP adres, které mají být blokovány. My pracujeme s doménama, takže teď jenom jestli byste mohl přesnit, jak myslíte ten blacklist IP adres. Jestli myslíte, že nechcete nikomu překládat provoz, nebo jestli nechcete, aby v odpovědi se vracela nějaká IP adresa. Nechci překládat provoz, chápu, jo, děkuju. Ta blokace funguje tak, že my primárně doporučujeme a jakýkoliv ACL-ka tomu resolveru udržovat někde na perimetru, na routeru, na firewallu, prostě podle vašich možností. Sekundárně, pokud to je problém, tak se dají použít normální IP tables přímo na tom stroji. Pokud ani to není možný nebo vhodný, nebo chceme pracovat s nějakým rozsahem jinak, tak tady je třeba příklad toho, jakým způsobem lze nadefinovat seznam povolených IP rangeů, kterým budeme odpovídat. Ty povolíme, zbytek zablokujeme. Analogicky jde udělat to, že si vyberu pár IP rangeů, které zablokuju a řeknu, ne, vám nepřekládám. Máme takhle několik případů, které jsme nasazovali tím způsobem, že třeba si tam zákazník, myšleno internet service provider, udržuje seznam IP adres neplatičů, které přesměrovává na nějaký svůj informační web, kde jim říká, prostě, že dokud nezaplatí, tak jim nezprovozní přístup k internetu. Tak to je jeden z příkladů, který se odehrává. A tady vlastně seznamu tady těch IP adres nebo těch IP dosahů je možné udržovat
informaci, že pro ně nebudete překládat třeba nic, kromě vybraných 5 domén. A máme tady dotaz, jestli je možné nastavit alert pro následující situaci. Jeden klient, konkrétní IP adresa, má za posledních 24 hodin více jak 10 blokovaných dotazů typu CNC. Ano, ale ještě ne vlastníma silama. Zatím to jsme schopni nastavit my za vás. Každopádně teď budeme rozšířovat ten alerting přesně o možnost filtrace podle typu incidentu. To znamená, dneska je možné nastavit filtr, že má konkrétní IP adresa za poslední 24 hodin více jak 10 blokovaných dotazů, ale ne toho typu CNC. Tohleto podle těch typů ještě budeme rozdělovat a přidávat do konfigurace toho alertu, tak právě, abyste mohli ukázat na konkrétní IP adresu a říct, takhle ta je infikovaná a je potřeba ji vyčistit. Takže tady tohleto rozšíření o alerting, u alertingu určitě očekávejte a rozhodně přijde. Počítáme s ním. My ho potřebujeme pro více účelů, takže rozhodně tohleto umožníme. Ano, přesně tak. Přesně jak píšete. Dneska je to vlastně společný přes celou síť a my to rozšíříme ještě jako ty typy rozet toho CNC nebo a zároveň o to, že to budeme agregovat podle IP adresy, protože samozřejmě to, že se to v síti děje nějakým způsobem, to je normální, to, že se to děje hodně z jedné IP adresy, je výrazně zajímavější a umožní nám to alert na tu konkrétní IP adresu, která je infikovaná. Ta agregace podle IP adresy je možná, to tam budeme přesně taky dávat. Tak už to na žádné dotazy nevypadá, takže ještě jednou děkujeme za pozornost, pěkný den a shledanou.